Rozdělím. Na patra. Jasně. No, nějaký světlo teďka. Jdem dolů. Jsi tu rukavicu, jo? Jste nechtěl být nějak moc dlouho. Jsi se zvěděl ve formě, ale já... To jsi mě neviděl včera, jako. Tak piča, to teďka úplně bude. Úplně bude. To bude furt, kdo by nesliš tam taky, jo? To jasně, ale... To je to, je ta vidlička. Oh, smrna, tyva, netoč to, tyva, protože zeptal se sněha, jestli mě můžeš točit. Můžeš žalovat, no. Oni na to teďka hrajou, jako docela. Jak služí. Mám holku z Brna, tyva, a to bude se stěhovat sem, tyva, do té krásné přírody, tyva. To bude sosáčka, luxus. Sosáčka, má sosáme. A ten